Může. A bylo startováno a na draze malé srdí. Do čela se nám dostala dečka číslo 1. Jednička je stále ve vedení, následovaná trojkou, dvojka se nám zastavila. A trojka už se nám taky zastavila, takže jedinej záhad asi doběhne. Ano, jediný záhad doběhl, počkáme na čas a na výroky rozhodčích. To vzal s krátkou, no už viděl, že to nestihne, tak... Tak na nám nedá.